úterý 19. března přijeli do Tišnova vzácní hosté. V rámci festivalu Jazz Fest Brno, který letos poprvé vyjíždí za hranice města Brna, přijelo duo Homeland. Duo se skládá z jeho americké vokalistky Melanie Scholz a amerického multiinstrumentalisty Briana Charetta. Letošní ročník festivalu Jazz Fest Brno rozšířil místa svých koncertů o mimobrněnské scény. Kromě Sonocentra, divadla Husa na provázku či Janáčkova divadla zněl jazz například i ve velkém sále Tišnovského městského kulturního střediska. Vystoupilo zde elektronické duo tvořené vokalistkou Melanie Scholz a varhaníkem a multiinstrumentalistou Brianem Charettem, kteří jsou životními partnery. Zajímavostí je, že se tito dva hudebníci, pocházející z Afriky a Ameriky, poznali právě v České republice. Učili jsme na letních jazzových kurzech na Ježkově konzervatoři a Melanie mi zavolala, abych s ní hrál na klavír. Můj klavírista nemohl. Briana mi doporučil můj basista, tak jsme se potkali. Nevěděla jsem, že také učí na jazzových kurzech. Hned jsem si pomyslela, to je milý chlapík, skvělý hráč, velmi profesionální. Moc hezký. Ale víš, jak to myslím. Nebylo to hned tak. Hodně let jsme byli jen kolegové. Byli jsme dlouho jen přátelé, ale vždy jsem se s ním cítila bezpečně po hudební stránce. Pak jsem se přestěhovala do Prahy a žila jsem tady 2 roky. Brian jsem jezdil 26 let. Hrával jsem s Laco Déčím. Začal jsem tady jezdit, když jsem byl velmi mladý, krátce po pádu železné opony. Poprvé jsem přijel asi v roce 1992. Asi tehdy jsme se potkali. Praha nás spojila. Melanie Scholz vystudovala operní zpěv, který na univerzitě v Kapském městě absolvovala s vyznamenáním. Zeptali jsme se, jak se od klasiky dostala k žánrům, kterým se věnuje v současnosti, tedy k jazzu a R&B. Vyrostla jsem z žánry jako R&B a jazz. U nás doma pořád zněl jazz. Můj táta hraje na alt saxofon. Moje máma často zpívala v kostele. Vyrostla jsem obklopená gospelem a jazzem. Takže pro mě to byl přirozený instinkt zpívat tento druh hudby. Když jsem se rozhodla, že budu profesionální zpěvačka, máma chtěla, abych dostala dobré školení, abych se uměla o svůj hlas starat a také se naučila víc o divadle. V 16 letech jsem začala chodit na hodiny zpěvu do divadelní společnosti kousek od našeho domu. Pak jsem udělala přijímací zkoušky na univerzitu v Kapském městě a studovala jsem 5 let klasický zpěv pod vedením Virginie Davids a Angelico Batou. Zpívala jsem také v operách a muzikálech a myslím si, že tohle mi dalo velmi dobrý základ pro jakýkoliv další hudební žánr. Brian Charette se kromě špičkového hraní a skládání věnuje také pedagogické činnosti, píše edukativní i kritické články do časopisu Keyboard Magazine, Downbeat nebo do českého portálu Muzikus. Napsal také knihu s návody, tipy a triky při hře na Hammondy. Nám ochotně vysvětlil, jak funguje elektronika, kterou z Melanie během koncertu používají. Když cestuji, vozím s sebou jiný systém. Když jsem v New Yorku, používám mnohem větší vybavení. Vzhledem k tomu, že cestujeme, musí to být menší. Jednotlivé součásti jsou malé a jsou napájené bateriemi. Všechny rytmy vychází odtud. Já je pak splétám v reálném čase. Vytvářím rytmy podle toho, jak se hudba vyvíjí. Tento telefon má v sobě syntetizátor, který ovládám touto klávesnicí. Tento telefon má sampler, kterým vytvářím akustické experimenty. Zároveň můžu měnit tyto věci. Tohle je mixážní pult, který ovládá hlasitost každého z nástrojů. Pak tady mám normální klávesy, které vytváří varhaní zvuk a tohle všechno míchám dohromady, když hrajeme. Oba umělci si vzájemnou spolupráci velmi pochvalují. S projektem Homeland také plánují vydat CD. Nechme se překvapit, zda na příští rok Jazz Fest Brno připraví tišnovskému publiku další jazzovou specialitu. Ain't nobody's fault but mine.